nemít jasné cíle. Tohle je hrůza, protože když člověk nemá jasný cíle, tak neví ani kam směřovat. Cesta k úspěchu je často velmi samotářská. Budeš mít pocit, že když se ostatní vzdali, tak seš jediný, kdo opravdu chce na sobě makat. Pokud si člověk nevěří, nevěří, že on konkrétně to opravdu může dokázat, tak jeho cesta bude velmi, velmi zdlouhavá, ne-li nekonečná. Každý úspěch je vydřený, každý úspěch je zasloužený, tedy i ten tvůj úspěch. Pokud člověk netráví čas lidmi, kteří jsou úspěšní, ještě k tomu v té oblasti, ve které se chce zlepšit, tak jeho úspěch bude daleko pomalejší, protože tyhle ty úspěšní lidi mu můžou daleko s nás ukázat cestu a být mu inspirací. Možná jsi někdy slyšel, že tvůj úspěch je minimálně 80% správný vnitřní nastavení a 20% potom praktický kroky. Ten poměr je ještě možná silnější, tedy nevyváženější. Nicméně my se v tomto videu podíváme na 12 důvodů, proč lidi ztroskotávají, bohužel ztroskotávají při plnění svých snů. To znamená důvodů a kroků, kterých se musíš za každou cenu vyvarovat. Jinak zdravím tě tady z překrásného italského pobřeží, konkrétně ze Sorrenta. A pokud ještě nejsi odběratelem, tak sejď dolů a dej odběr tomu kanálu. Uvidíš, že to bylo nejlepší rozhodnutí, který se mohl na YouTube udělat. Pojďme se pustit do samotného videa. První důvod je nemít své proč. Ty musíš mít svoje proč. Musíš vědět, proč tohle to všechno děláš. A musí to být hlubší. Nemůže to být jenom já chci být úspěšnější, já chci mít víc peněz, já chci mít holku. Musí tam být něco hlubšího. To, proč doopravdy seš v osobním rozvoji, co všechno to pro tebe znamená. Zároveň si tohleto musíš být vědomen i v případě, že se ti momentálně nedaří, i v případě, že zažíváš obtížné chvíle. A ještě k tomu je třeba znát i konkrétní benefity, to znamená, víš, co všechno tě čeká, víš, co získáš, když vydržíš, když se trváš. To znamená mít svoje proč. Dalším důvodem je nemít jasné cíle. Tohle je hrůza, protože když člověk nemá jasný cíle, tak neví ani kam směřovat. Vezmi si příklad. Přijel jsem sem trajektem. Kdyby kapitán té lodi neměl jasný cíl, to znamená doplout z Neapoli sem, konkrétně do Sorrenta, tak bychom se pravděpodobně ztratili někde na moři. To samé je, kdyby si letěl letadlem. Vezmi si, že by pilot nevěděl, kam má přesně letět. To znamená, ty musíš mít svůj úplně jasný konkrétní cíl. Něco, kdy víš, kam směřeš. Víš přesně, kam konkrétně jdeš a z toho důvodu tě to drží i při té cestě, tak, aby si opravdu byl soustředěný na svůj cíl. Zároveň je důležitý mít dva druhy cílů. Průběžný a konečný. Ono i o tom konečném by se dalo dost polemizovat, protože nikdy to v podstatě nekončí. Nicméně pro nějakou jednoduchost ten dílčí je průběžný. To znamená, to je nějaký malej, drobný cíl při cestě, oškrtávání si. A potom nějaký větší, velký cíl, to je konečný cíl v rámci toho rozložení nebo v rámci toho finále. A to je cíl, kdy splníš něco velkého, co si opravdu chtěl dokázat a díky tomu se posouváš dál. Třetím důvodem je neochota na sobě opravdu pracovat. To je něco, o čem se absolutně nedá smlouvat. Kdokoliv, kdo v čemkoliv, kdykoliv uspěl, tak proto musel něco udělat, musel vynaložit dostatečný úsilí. Co je zajímavé je, že ta cesta k úspěchu je často velmi samotářská. Budeš mít pocit, že když se ostatní vzdali, tak seš jediný, kdo opravdu chce na sobě makat. Ono je to jasný, že jo? Protože vezmi si kohokoliv úspěšného. Můžeme si vzít za příklad různý umělce, hudební interprety, malíře, ale taky třeba sportovce. Dalším důvodem potom je negativní nastavení mysli. Pokud se budeš neustále soustředit na to, co je špatně, tak budeš doslova ty špatné věci přitahovat, protože tvůj fokus bude non-stop soustředěný na to, co je špatně a budeš samozřejmě vnímat daleko víc to negativní a jakoby odsouvat do pozadí to pozitivní. To znamená, je třeba být obecně pozitivní. Zase, neznamená to křečovitý usmívání se, neznamená to, že nemůžeš nikdy mít špatnou náladu nebo nikdy nesmíš být negativní, ale pokud to převládá a neustále si říkáš, co je špatně, tak cesta k úspěchu bude takřka nemožná. Přesunuli jsme se do Positána a pojďme hned na další důvod a tím je ten, kdy má člověk nedostatečnou víru v sebe sama a ve svou schopnost zvládnout, dokončit nějaký úkol nebo dosáhnout nějakého cíle. Jinými slovy, pokud si člověk nevěří, nevěří, že on konkrétně to opravdu může dokázat, tak jeho cesta bude velmi, velmi zdlouhavá, ne-li nekonečná. Jinými slovy, nebude buď dostatečně makat na splnění svého cíle, anebo nebude makat dostatečně efektivně, což samozřejmě vede k tomu, že ten cíl nesplní. Takový malý tip je obklopit se samozřejmě lidmi, kteří jsou úspěšní už v té oblasti, ve které se člověk chce stát úspěšným sám.
Zároveň je třeba si uvědomit, že pokud člověk na sobě maká, nebo respektive chce na sobě makat, tak ta víra je věřit v něco, i kdyby v to věřit vlastně nemusel, protože to není povinnost. Dalším důvodem je strach z odmítnutí. Nikdy se nesmíš nechat srazit na kolena. Hele, je naprosto normální a přirozený mít strach z odmítnutí. Má to každý, ale já jsem za svůj život viděl takovou hromadu chlapů, která nechala ten strach zvítězit. To znamená, nechali se srazit na kolena a vzdali svoji cestu. Nikdy tohle nesmíš dopustit. Je naprosto normální mít ten strach, ale nenechat se jim srazit na kolena je základ číslo jedna. Další v pořadí už sedmý důvod je nedostatek trpělivosti. Pamatuj na to, že lidi se nestávají úspěšní přes noc. V osobním rozvoji občas vidím tendenci vykreslovat úspěch jako takový ten zázrak přes noc, nebo minimálně to spousta lidí tak může chápat. Nicméně to není pravda. Každý úspěch je vydřený, každý úspěch je zasloužený, tedy i ten tvůj úspěch. Co se týče nedostatku trpělivosti, tak na druhé straně to samozřejmě neznamená, že se člověk bude vymlouvat, že si na výsledek počká 100 let. To ne. Ale musí pochopit, že při své cestě bude muset makat. Nebude to hned, nebude to přes noc. Dalším důvodem je žádná investice do svého sebevzdělání. I když je skvělý sledovat video, jako je tohle, který je zdarma, tak samozřejmě nějaký coach nebo mentor ti pomůže zrychlit tvůj proces. Já osobně třeba pracuji s chlapama víc napřímo a pomáhám jim zrychlovat jejich konkrétní proces k tomu, aby úspěchu dosáhli daleko rychlejš, aby nedělali zbytečný chyby, aby je neopakovali, aby si jich vůbec byli vědomi a mohli se jich vyvarovat. A samozřejmě, aby zefektivnili svoji cestu a tím pádem úspěchu a větší úspěchu dosáhli daleko rychleji. Dalším důvodem je mít pocit, že už všechno vím. Zkus se prosím vyvarovat tyhletý fráze, že všechno víš, protože já slyším, že spousta chlapů, který tohleto říkají, tak do toho hrozně moc pustí ego. A jakmile do toho pustí ego, tak začnou mít pocit, že už nemusí poslouchat rady a nemá jim kdo co radit, že už všechno ví, všechno znají. Častokrát tohleto mají chlapy, který se malinko v něčem zlepší, ale to, že se zlepší trošku, neznamená, že už nemají poslouchat rady. A naopak, to je brutálně zbrzdí. V tu chvíli jejich progres skončí, to znamená, bacha, tohle ten obrovský důvod, který ti totálně zničí možnost úspěchu. Další poměrně důležitý důvod je ten, že netráví čas s lidmi, kteří už jsou úspěšní. To znamená specificky, pokud člověk netráví čas s lidmi, kteří jsou úspěšní, ještě k tomu v té oblasti, ve které se chce zlepšit, tak jeho úspěch bude daleko pomalejší, protože tyhle ty úspěšní lidi mu můžou daleko s nás ukázat cestu a být mu inspirací. Já už jsem na tohleto téma lehce narazil v tomhle videu, takže bych to ještě jednou zdůraznil, proč je tohleto natolik důležitý. Jedenáctým důvodem je sledování nejnovějších trendů místo soustředění se na práci a přínos pro sebe. Tohleto můžeme vidět velmi často. Takový to nutkání sledovat ten nejnovější trend, nejnovější myšlenku, nápad, ale bez ohledu na to, jestli to opravdu má reálný přínos pro mě a pro můj osobní růst. V seznamování to může být třeba o tom, že chlap hledá neustále nějakou novou techniku, nějakou další novou větičku, kterou by to všechno zlepšil. Ale ve finále jenom prokrastinuje, protože stejně nic z toho, co slyší, neaplikuje do praxe. Mimochodem, tohle to značí ještě jednu věc, a to je obrovský nedostatek trpělivosti. A posledním, 12. důvodem je vzdát to. To značí neschopnost vyrovnat se s momentálním neúspěchem. Pokud nebudeš schopný přijmout při své cestě i dočasný neúspěch, tak budeš mít bohužel tendenci rychle a předčasně se vzdávat. Pamatuj na to, že když se nedaří, tak můžeš změnit strategii, přístup, můžeš se taky soustředit i na jiné věci. Ale nikdy, nikdy za žádnou cenu se nesmíš vzdát svých snů. Nikdy to nesmíš vzdát. Pamatuj na to. Pokud se ti video líbilo, tak super, mám radost a můžeš ho podpořit tím, že tomu dáš like, budeš do dole komentovat a úplně ideálně třeba i sdílet s nějakým kamarádem, o kterém víš, že mu tyhle informace výrazně pomůžou. Nicméně mám ještě jednu důležitou informaci pro tebe a to je ta, že pokud by si s náma chtěl spolupracovat víc napřímo, tak tě touhle cestou chci pozvat do našeho klubu vítězů. Klub vítězů je skvělá online komunita, kde tebe a ostatní chlapy beru osobně pod křídla a pracujeme na tvým pravidelným opakujícím se úspěchu. To znamená, aby si pravidelně dosahoval výsledků v životě, hlavně v oblastech, které si zvolíš. Ať už jsou to seznamování, vztahy nebo další osobní rozvoj. Pokud máš zájem zjistit víc o klubu vítězů a zjistit, jestli je to pro tebe, tak doporučuji
podívej se tady někde dole do popisku, tam najdeš odkaz, kde se dozvíš veškeré informace a já tě případně s radostí přijmu a přivítám přímo uvnitř klubu vítězů.